Dneska se na letišti v Tlustici u Hořovic koná velká cena Hořovic ve vyprošování osob z havarovaných vozidel. Máme tady 16 týmů z celé republiky, převážně jsou to profesionální hasiči, pouze jeden tým je dobrovolné družstvo. Probíhají tady různé scénáře dopravních nehod. Vlastně jsme to pojali jako takový doplněk krajské soutěže, která probíhá vždy v Ústí nad Labem, ale protože se nám zdálo, že na té nejvyšší úrovni pořádat jenom jeden podnik v rámci kraje velice málo a pro ten odborný růst, kontakt závodníků, kontakt s rozhodčími a tak dále, jsme usoudili, že by bylo vhodné pořádat minimálně ještě jeden takový podnik v rámci Středočeského kraje. Tak samozřejmě časově my jsme zvyklí jako hasiči dávat spoustu volného času pro věc. Většinou jsme se snažili tuto soutěž zajistit teda na bázi dobrovolnosti a potom ty věci, které nejdou, tak sponzorskými dary. Soutěže ve vyprošťování osob z havarovaných vozidel slouží jako odborná příprava hasičů pro tento typ událostí. Jedná se o dopravní nehody, při níž hasiči musí provádět nejrozličnější činnosti. V první řadě nejrizikovější záležitost nebo nejdůležitější činnost pro hasiče je samotné vyprošťování osob z havarovaných vozidel, ale při těch dopravních nehodách se řeší i spousta dalších souvisejících záležitostí, jako likvidace úniku nebezpečných látek z poškozených vozidel, unikající provozní náplně. Jedná se o asistenci zdravotnické záchranné službě při ošetřování většího počtu zraněných při dopravní nehodě. Jedná se o vytvoření bezpečného prostředí pro zasahující složky na místě dopravní nehody, která může být leckdy velmi složitá. To znamená, i technika hasičského záchranného sboru slouží jako nárazníková zóna pro sražení zasahujících složek při dopravní nehodě dalšíma řidičima. Já si myslím, že je dobře, že takováhle soutěž se organizuje. Jsem rád, že naši chlapci z Berouna se do toho pustili, soutěž zorganizovali, a to i za cenu, že soutěž je nesmírně ekonomicky náročná. Dnešní situace není úplně ideální pro pořádání těchto akcí. Nicméně vypomohli nám sponzoři, vypomohli partneři, kteří naši kluci, kteří soutěž organizovali, sehnali, a myslím si, že to je moc dobře. Budu rád, když ta soutěž samozřejmě bude pokračovat, a myslím si, že pro výcvik hasičů, ať už našich nebo i těch, co sem přijeli v podstatě skoro z celé republiky, tak si myslím, že je dobře, že se ta soutěž dala dohromady a že měli možnost potrénovat, pocvičit, naučit se nějaký nový postupy a zdokonalit svoji práci, kterou pak využijou v každodenním životě. Jsem rád, že jsem tady objevil nejenom veřejný požární útvary, jakoby profesionální hasiče státní, ale jsou tady i podnikoví hasiči, jsou tady i dobrovolní hasiči, což považuji za veliký úspěch, že přijeli, protože většinou těchto soutěží se účastní pouze profesionálové. Málo kdy se účastní dobrovolní hasiči, takže myslím si, že je to velice vhodný, že jsou tady, a to bych považoval za takový dobrý krok do nového působení této soutěže a do dalšího směrování.
tato soutěž slouží i jako možnost spotkání se složek IZS na místě. Jsou tady zástupci dálniční policie, jsou tady zástupci zdravotnické záchranné služby. To znamená, všichni, kteří zasahujeme při dopravních nehodách na místě, tak se tady v trošičku v klidnějším prostředí, ne pro soutěžící, ale pro nás, kteří jsme okolo, tak se máme možnost pohovořit, rozebrat některé naše zásahy, které probíhaly v uplynulé době, a zase navážeme na tu spolupráci při dopravních nehodách se složkami integrovaného záchranného systému. Přidružený program k té soutěži je tady ještě vystavená technika Policie České republiky, zdravotnické záchranné služby. Máme tady ze záchranného útvaru ze Zbyroha vyprošťovací tank, vyprošťovací jeřáb. Jsou tady další firmy i soukromé, které tady mají vystavené vyprošťovací zařízení a záchranářské prostředky. Dopoledne jsme tady měli i okolo 500 návštěvníků, teď odpoledne už je to trošičku slabší, počasí nám přeje. Vraky nám dodala společnost Kovošrot Lorenz, se kterou máme velice dobrý vztah. Dodali nám v průběhu posledního měsíce 20 vraků, které jsme si vybrali. Díky jejich schovývavosti jsme si je mohli nabourat a v podstatě dneska je tady rozstříhat. A samozřejmě dneska firma Kovošrot Lorenz přijede a všechny vraky odveze k ekologické likvidaci, tak aby jsme nespůsobili žádnou tady zátěž. Scénáře se tvoří podle skutečných dopravních nehod a v podstatě soutěž od soutěže jsou tyto scénáře těžší a těžší, protože stoupá kvalita a úroveň těch soutěžních družstev, tak aby to pro ně také bylo zajímavé. Scénáři jsme si připravovali 14 dní předem, měli u nás na starosti bývalý velitel stanice Hořovice pan Stanislav Bubník a připravoval se ve veliké tajnosti, takže ani hořovické družstvo samozřejmě, aby ta soutěž byla spravedlivá, tak neznalo tyto scénáře, a tyto scénáře, které se tady dneska stavěly, znal pouze velitel Bubník plus hlavní rozhodčí a ty hasiči, kteří ovládali tu vysokozdvižnou techniku. Předem hlavní rozhodčí a ten hlavní stavitel těch scénářů si musí odsouhlasit navzájem ty scénáře tak, aby potom při té soutěži už se všechno stavilo přesně podle té grafické podoby. Jinak podle těchto scénářů jsme i speciálně bourali ty vraky, které jsme měli k dispozici. Některé vraky byly bourané na přední část, jiné na zadní část, někde se prolamovala střecha a potom hned pouze ten jeden stavitel scénářů měl označený, že toto vozidlo se použije na scénář číslo 1. Jinak soutěžící samozřejmě ty scénáře dopředu neví a číslo toho scénáře, aby zase to bylo spravedlivé, se losuje v ten den ráno před soutěží a k tomu si přiřazuje ten stavitel scénářů tu danou situaci. V těch scénářích je to dáno přesně pravidly, že automobily by měly mít všechna kola. Určitě se při těchto scénářích nepoužívá to, že by třeba vozidla hořela, nebo že by ve vozidlech se nacházely třeba zvířata, jako jsou psy nebo kočky, takže tyto pravidla jsou jasně daná. Každý soutěžní pokus zahojí soutěžní družstva tím, že si nejdříve vytyčí ten prostor výstražnými kužely, aby jako do nich nenabralo další vozidlo. Zjišťují, jestli neunikají z vozidla nějaké provozní kapaliny, zjišťují, v jakém stavu se nachází zdravotním ta osoba v tom havarovaném vozidle, a stabilizují takzvaně to vozidlo, aby nedošlo k tomu, že by to vozidlo na ně mohlo spadnout a že by ty zasahující hasiče mohlo zranit. Potom se společně dohadují na postupu a přístupu k té zraněné osobě, kterými dveřmi, případně kterou stranou budou tu osobu vyprošťovat. Pak přichází na řadu ty vyprošťovací práce, kdy používají vyprošťovací hydraulické nářadí, a pak zase další postup je ten, že řeší, jakými záchrannými prostředky, jakými nosítkami, případně záchrannými deskami vyprostí tu zraněnou osobu z havarovaného vozidla. Většinou vždycky jeden z toho týmu, těch 4 hasičů, je zdravotník. Ten zdravotník jako první jde k té osobě, komunikuje s ní, nasazuje i krční límec a zajišťuje životní funkce té zraněné osoby. Vidíme v podstatě 3 hodnotící oblasti. Jedna oblast je předlékařská pomoc, druhá taktika a technika. V podstatě to pískáme ve 2 rozhodčích, v podstatě, aby jsme celý scénář mohli obklopit. To znamená, že jeden kolega je zprava, třeba druhý zleva, takže potom si dají vlastně jejich poznatky dohromady a z toho je výsledná známka.
Já si myslím, že tu ten první ročník je opravdu na vysoké úrovni. V podstatě dělají to chlapi, kteří jezdí po celé republice, ví, protože ty staví ty scénáře a je to vždycky o technický četě, potom trošičku malonko o rozhodčích, ale to zázemí, který je tady vytvořený, je super a ta technická samozřejmě četa odvádí super práci. Protože tato soutěž už probíhá mnoho let, tak samozřejmě každý rok se snažíme tu soutěž posunout někam dopředu a dá se říct, že dneska v podstatě všech těch 16 manšaftů odvádí skvělou práci. Samozřejmě ta nervozita, někdy překvapení z toho, co tam v podstatě třeba najdou i vozidle, protože tam můžou najít třeba i pistoli, může na ně zvracet v podstatě zraněný a takovéhle podobnosti, co tam v podstatě na ně chystáme. Takže drobnosti tam určitě jsou, ale samozřejmě v první řadě se jedná o bezpečnost těch zachraňovaných a těch zachránců jako takových. Je tady 14 týmů hasičského záchranného sboru krajů, jeden tým hasičského záchranného sboru podniku Aero Vodochody a jeden tým sboru dobrovolných hasičů města Zbiroch. Na to, že se jedná o první ročník této soutěže, tak myslím si, že tato soutěž je na vysoké úrovni. Je to zejména dáno i tím, že jsou zde týmy, které obsadily čelní místa v republikové soutěži ve vyprošťování, ale na druhou stranu jsou zde i týmy, které to přijeli vyzkoušet. Ta soutěž je pro nás vlastně jakoby novotou, jsme překvapení tady z těch situací, které nám tady kolegové připravili a určitě to nepatří, tato soutěž mezi nejjednodušší soutěže vůbec v rámci hasičské aktivity. Mezi naše nejlepší historický úspěch je loňský vítězství mistrů České republiky v Přerově, Slovenská republika, taky mistři republiky Slovenské republiky, tam jsme měli i obhajobu předloňského mistrovství. Tento první ročník hodnotíme jako velmi, velmi pozitivně, protože jsou scénáře naladěný spíš do těžších variant. Velkou prioritu je tady kladeno stříhání, nejenom takzvané to vytahování, takže je to soutěž opravdu ve vyprošťování a nejenom ve vyndávání osob z vozidel. A scénáře jsou velice dobrý. Myslím si, že je velice propracován i takový ty úniky kapalin z vozidel, byť víme, že to je voda, ale prostě je to docela do detailu propracovaný a hezký scénáře, opravdu zajímavý nehody. Samozřejmě jako úroveň soutěže, která už byla daná tím, že vlastně první tři mužstva z loňského mistrovství republiky se této soutěže účastní, tak už to dávalo tušit, že ta úroveň soutěže bude vysoká a musím říct, že i pořadatelství z této soutěže má na tom vliv, že se ta soutěž povedla. Jako psycholog hasičského záchranného sboru Středočeského kraje a že jsem požádala o tu možnost vyzkoušet si roli figuranta, roli člověka, který prostě je zraněný, který je při dopravní nehodě. Chtěla jsem nějak poznat, jak to funguje z té druhé strany, takže to byla ta motivace. Snažila jsem se vžít do role toho zraněného, snažila jsem se chovat tak, jak by se možná choval ten zraněný, ale samozřejmě je to hra, je to modelová situace a z pohledu zdravého člověka se to asi těžko srovnává. No. Byla jsem celkem ve 4 nebo 5 modelových situacích a musím říct, že všichni hasiči, kteří tam byli se mnou, byli naprosto úžasní, profesionální, komunikativní, velmi sklidňující.
se týká dopravní nehod jako takových, tak při vyprošťování mohou nastat různé situace. Vzpomínám si na dopravní nehodu na dálnici na 16. kilometru, kdy při příjezdu na místo jsme měli dopravní nehodu nákladního automobilu a nikde nebyl řidič. Zjistili jsme, že řidič je v kabině nákladního automobilu, ta kabina držela na dvou šroubech, které visely nad železniční trati z brounského dálničního mostu. Pomocí jeřábu jsme museli kabinu zabezpečit vůbec, aby se neutrhla. Pak teprve jsme mohli řidiče z té kabiny vyndat a prováděli jsme dále vyprošťování a likvidační práce té dopravní nehody jako takové. Na prvním místě se s počtem 381 bodů umístil územní odbor Beroun, takže bych prosil velitele a družstvo, aby nastoupilo. Získává putovní pohár. Pocity jsou smíšené, protože někdy člověk v tohle to uvažuje, že vyhraje, proto s tím jede, ale tak zase na druhou stranu si až do poslední chvíle není tak jist. Přemýšlení toho velitele se v celku moc neliší. Většinou tyhle ty situace vám v tom reálu jakoby pomůžou, protože člověk si to nacvičí tady, je na něco zvyklý a také nějaké nebezpečí čeká na tom, při tom reálném zásahu. A to je právě ten problém, ale ten důvod, proč my to tady takhle nějakým způsobem cvičíme, aby jsme se připravili na ten zásah. Takže úkol je, nebo nad čím přemýšlí, je to, aby ten tým to zdárně zvládnul a aby osoba byla co nejlepší péči předána záchranné službě. Samozřejmě, že každá takováhle situace je těžká svým způsobem, je to stresující situace, ale zase na druhou stranu je to naším denním chlebem a tím to taky tak vypadá tady. Tak těch chyb bylo spousta, dokonce jsme pozorovali ty chyby sami na sobě, ale tak té chybě se člověk nevyvaruje a právě proto tyhle situace jsou proto, aby ty chyby byly co nejmenší.